Víš, já jsem tě chtěla o něco poprosit. No. Víš, mě by hrozně zajímalo, jak... Co? No. A pojďme to teď zkusit trošku jinak. Miláčku, já jsem se tady dočetla něco zajímavého o výchově dětí. Podíváme se na to spolu? Jo, klidně. Ukaž. Podívej se na to. Chlapi, když už přijdete domů, věnujte se vaší rodině. Když za váma přijde vaše žena nebo vaše dítě, odložte ten mobil a zajímejte se o to, co se vám snaží říct. Ženy, nebojte se komunikovat a otvírat témata. Vždyť co nejhoršího se může stát. A pokud byste se chtěli v těch komunikačních tématech posunout trošku dál, tak se podívejte a připojte se k našemu minikurzu. Už nechci mít neschody v partnerství.